Občané České republiky. 11. únor byl vyhlášen Evropským dnem akcí proti dohodě ACTA. Proč je třeba proti této smlouvě bojovat? ACTA zavádí presumpci viny. ACTA přijímá, že každý z nás je zlodějem. ACTA omezuje svobodu slova, neboť nutí poskytovatele internetu monitorovat veškerá data a blokovat legální a hodnotné obsahy. ACTA je pučem korporací, na který musíme odpovědět revolucí. Připojte se k našemu boji proti ACTA a lidem a institucím, které tuto zákeřnou dohodu za našimi zády stvořili a pokusili se ji tajně schválit. Nedovolíme ratifikaci ACTA ani českou vládou, ani evropskými institucemi. Vyjděte do ulic. Najděte si na Facebooku informace o akcích ve vašem městě. Nebojte se vytvořit vlastní událost. Ve čtvrtek 26. ledna v Tokiu podepsalo 22 evropských zemí mezinárodní dohodu ACTA, která má chránit autorská práva na internetu. Stalo se tak bez vědomí voličů a občanů jednotlivých států, což je dnes běžnou praxí při schvalování kontroverzních zákonů Evropské unie či jiných mezinárodních dohod, obzvlášť pokud se dotýkají občanských svobod. Co je na této dohodě vlastně tak špatného? Za prvé je to pochybný vznik. ACTA byla vyjednána utajeně pod velkým vlivem nahrávacích a filmových studií. Dlouhou dobu k ní neměli přístup ani poslanci jednajících zemí. Za druhé jednostrannost. ACTA je postavena jednostranně a její zastánci ignorují veškerou kritiku z řad odborné veřejnosti. Evropská komise ani příslušná ministerstva nereflektují názory akademiků, informují o obsahu ACTA jednostranně a uvádějí zavádějící informace. Za třetí porušování lidských práv. ACTA není slučitelná se standardem Úmluvy o ochraně lidských práv a základních svobod a Listiny základních práv Evropské unie. Za čtvrté netransparentnost. ACTA počítá s vlastními neformálními mechanismy, kterými bude působit na autoregulaci poskytovatelů internetového připojení a které nebudou předmětem soudního přezkoumání. ACTA tak přenáší náklady vynucování z držitele monopolu na poskytovatele připojení k internetu. Stát tím obchází svoje závazky ze smluv o ochraně základních lidských práv, jako jsou zákaz cenzury, svobodný přístup k informacím a tak dále. Za páté kontroly počítačů jako standard. ACTA podkopává principy svobodné společnosti tím, že povoluje státům inspekce počítačů a obdobné elektroniky na hranicích, odpojování od internetu a jiná opatření, která jsou v rozporu s lidskými právy a považuje je za standardní. Všechna tato opatření navíc podle ACTA může stát provádět bez rozhodnutí soudu jen na základě podezření. Právě tím zavádí presumpci viny. Za šesté globální regulace internetu. ACTA je první smlouvou, která má regulovat internet. Vyžaduje po státech zavedení urychlených nápravných opatření, která by zabránila narušování duševního vlastnictví a opatření, která mají odrazující účinek vůči dalšímu narušování. A nakonec ironie. Nahrávací společnosti naprosto ignorují výzkumy prokazující, že legální stahování z internetu má pozitivní vliv na zábavní průmysl. Další nepopiratelný fakt je ten, že zábavní průmysl v posledních letech roste o desítky procent a rozhodně nedochází k jeho devastaci tím, že si lidé stahují filmy z internetu. Kader Arif, zpravodaj Europarlamentu pro záležitosti ACTA, ze své funkce odstoupil, protože byl znechucen netransparentností při schvalování ACTA. Tato dohoda by mohla mít vážné dopady na životy občanů a přesto je veškeré úsilí věnováno odstavení Evropského parlamentu od možnosti vyjádřit se k věci. Nehodlám se účastnit této maškarády, prohlásil Kader Arif. Jak můžete proti smlouvě ACTA bojovat? Mějte na věc vlastní názor a nenechte se snadno ovlivnit médií.
Vyhledávejte si vlastní zdroje informací na internetu, dokud je ještě svobodný. Diskutujte o tomto problému se svými známými. Podpořte účastníky demonstrací. Nevolte politiky, kteří pošlapávají úmluvu o ochraně lidských práv a základních svobod. Vyjděte do ulic. 11. února tak učiní desítky tisíc lidí po celé Evropě. Nenechme se jako Češi zahambit svou laxností. Nedovolme, aby se Česká republika stala šedou skvrnou na mapě bojující Evropy. Nezapomeňte, že hnutí Anonymous se ve věci akta staví na stranu lidu, na stranu svobody. Využijeme všech dostupných prostředků, abychom zabránili ratifikaci dohody akta. Přidejte se. My jsme anonymní. My jsme legie. Neodpouštíme. Nezapomínáme. Očekávejte nás. Your eyes, wake the fuck up, America. Elite control your lives with fear, just scaring you with terror on your screen, telling you what to believe. But who benefits from panic, hunger, and greed? Yeah, that's how they feed upon the masses like a fucking disease. The only answer is to rise up, get up off your fucking knees. Tap into your inner being like a 33rd degree. I'm planting mental seeds for men to break free of an evil greed. You can't see, cause you ain't believing me, but I'm telling thee that television ain't true. Just professionally manufacturing a fallacy and balancing your talents. We tragically waiting for things to fucking change magically and mystically rewrite our fucking history. This ain't no bullshit mystery. Unlock the prison with the key. It's in your mind as the boss to see.